Kateřina Macháčková. Kateřina Macháčková, ano. Herečka, ale dneska i vlastně spisovatelka. Písmačka. Režisérka. No, režisérka taky ne. Písmačka. Ale přinesla jsem ti, my si tykáme, ano. Teda před 35 lety jsme si tykali, přinesla jsem ti knížku, kterou jsem teď... o těch letech hned. Se smolila, nemám mluvit, ano, ale a já taky jsem je třeba říct, ano, dcera jednoho z velikánů české divadelní režie i herectví, pana režiséra Macháčka. Chceš podpis tam? No, kdyby to šlo, tak bych byl rád, nevím, ty budeš podepisovat sebe tam? Ne, tady táta se tady zhmotnil do jednoho razítka, tak bych ti to takhle tak to je hezký. Vytiskla. Jo. Jestli čili se ty... strefím tím směrem, takhle. Aha, to je... Takhle. To je tatínku v podpis na razítku? Ano. A to by šlo ekonomicky využít? To by šlo, jo? To by šlo ekonomicky. A no. On je dokonce, ano. Tak no, to schovej. Když jsme tady děkuju. U těch let a jak jsme se dlouho neviděli, tak já jsem si ještě připravila jeden malý dárek. Je to sýr pro seniory. Jo, to si schovám. Nad 50 let. To si schovám. Sýr pro seniory nad 50 let. Tady je napsáno, věděli jste, že vyvážená hladina vápníku pomáhá při nespavosti? No, já jsem to nevěděla, proto já nespím. Počkej, a no ne, tak to je asi sýr na spaní. Takže bychom to zkusili. No, když tak mě ho odebří, protože jo. Já na to nejsem šikovný. Já zkusím tady nabídnout panu Březinovi, co to s ním udělá. Já nemůžu. A on na to nemá ten věk. Já nemám ještě. Ten věk. No. Já bych vás rád vyzkoušel. Jako... ten sýr vyzkoušíme. Tak. No, mě by zajímalo, co to udělá s někým mladším. Dejte si. Uvidíte, protože pokud byste usnul, tak to je zajímavý výrobek. No. Tak já to teda taky okusím. Dej teda, si taky. Ne, tak je to dárek taky. Jako. Ne, tak děkuju, ale dej si taky. Aby si usnula. No, ale tak já myslím, že většina lidí a diváků tě zná naposledy z života na zámku, což byla taková intenzivní. Naposledy to asi 15 let. To už je 15 let? No, ale to byla taková velká role a seriál, že jo? A bylo to vlastně... hodně sledovaný taky. Běželo to celý rok. No, běželo jako to tak... první takový dlouhodobý seriál. Dlouhodobý a myslím si, že to nešlo přehlídnout. Na druhou stranu, já musím říct, že tvým prvním manželem byl můj velký kamarád Petr Svojitka, takže já na něj nejen rád vzpomínám, a když jsem nedávno se potkal s tvým synem Petrem Svojitkou, tak jsem měl radost, že Petr tu je pořád. Je. On vypadá úplně stejně. Ale on má ještě bratra Jana Svojitku, ano, a ten je ještě víc jako Petr Svojitka. A to vypadá, že Petr byl bez nápadu, pokud jde o děti úplně. No ne, tak všechny takový, mu... tak to, takový jako by to sázel jako razítkem. No ale řekni mi, tak ty seš herečka, která vlastně taky výjimečná v tom, že seš v jednom divadle, dá se říct, celou svoji hereckou kariéru, že jo? 39 let. To je unikátní. Je to takový. No ale pan Skopeček, teď je tam 63. sezonu, tak ten jako na toho nemám. Tak Skopeček, nevím, jestli se toho dožiju. Pan Skopeček všechna čest. Ano, takže takhle. No ale na druhou stranu, ono se to trošku vyvinulo, to herectví, že jo, s koncem komunismu, ty seriály a tak dále. Jak na to koukáš? Hraješ taky v těch takových těch seriálech? No ne, tak já jsem od té doby toho života na zámku nic netočila. Jak to? No tak zřejmě jsem tak dokonale jakoby stělesnila tu profesorku matematiky, že už od té doby jako žádná role asi. Ale ono to tak v herectví chodí, vždycky dva roky hodně, pak 20 let přestávka. Ano. No, no tak pak... teď už jako pomalu ty léta, že jo, no tak když budu takovýhle series, tak třeba no, těm ale vydržím. Koukám. No, ale byste... Děkuju, už nechte si dárek, já myslím. Ne, to si klidně vemte. Ne. Ale vemte si. Ale vemte, nechtějte, abych to házel, vemte si. No, neupejpejte se, no. Tak zase vrátíme. Dobrý, no. Ale ty znáš tady pana Březinu? No, tak znám ho z médií. A dneska jsme se seznámili. No, on je takový orientovaný, jako... Tak je i doprava, i doleva, že jo? To nevím, já teď myslel, jako, že jako má rád ten kvalitní sex, tak ženy ho většinou znají. Aha, no tak já už možná jsem mimo tuto věkovou kategorii. Kateřina, ty jsi taková trošku hyperaktivní, mě to no, ne, tak vidíš, a to si říkám teď, že jsem úplně klidná. Tak ono je to na druhou stranu sympatický, žena plná energie, to je sympatický, ale zase to nesmí být dlouho, že? No ne, tak teď jako, že jo, no. Ne, mě napadlo, ne, jestli to
někdy nemělo dopad na ty vztahy, víš, protože jsem si tak vzpomněl teďko třeba na toho Petra, jestli pak už nebyl z toho úplně grogy. Tak já nevím, tak myslím, že jako spíš jsem byla z toho grogy já, takže... Jo, tak on byl taky On byl takový intenzivní, že jo? Intenzivní tak dobrodruh. Tak asi ty dva intenzivní lidi, když na sebe narazej, tak jako... No, ale tatínek byl vlastně taky velmi intenzivní, že jo? A takovej... Tak mám to po kom jít, že jo? No, ale vy jste se přitom poznali nějak později, jo? No tak s tatínkem jsem se poznala celkem po narození, že jo, nebo ne. Teda on mě poznal, že jo, snad. No ne, ale pak, že on se rozvedl s maminkou, ne? S maminkou, no, a pak vlastně jsme se neviděli, nebo párkrát jsme se viděli, nebo jsem šla, jela k němu jako na nějaký jo. prázdniny, ale byla jsem většinou tak nesnesitelná, že už potom jako on ty návštěvy nevyhledával. Jo. No a pak jsme, když jsme chodili do prvního ročníku na Damu, tak jsme šli Karlovkou, takhle Tomáš Tepr, Jirka Lábus, a proti mě šel táta, no a ty kolegové do mě strčili a řekli, hele, tamhle ti jde otec, no a tak jsme jako se seznámili vlastně, vyměnili jsme si telefonní čísla a pak jsme se začali vídat. A vy jste se předtím neviděli dlouho? Dlouho, no. No, ale pak jste si rozuměli, ne? Docela jo. No, to nebylo jako snadný s tatínkem, že jo, si rozuměl, protože on byl velmi zajímavá No ne, tak osobnost. V podstatě jako moje literární jakoby, takový jakoby pokusy vznikly taky proto, protože jsem vlastně hledala v té pozůstalosti, jaký měl tatínek ke mně vztah. Že jo? A tím Aha. jsem vlastně, protože mě to připadalo, že ty věci jsou takový docela zajímavý. Hmm. Dokonce někdy, až jsme ho s mým synem Petrem Svojitkou podezírali, že to měl skoro připravený jako k vydání ty věci někdy. Jo. Jo? Že to, v podstatě on si jakoby i jako korespondenci si takhle ukládal, jo, nebo že to Aha, bylo všechno docela zajímavý. No takže jakoby tam jsem se dozvěděla, že vlastně on mě měl jakoby nebo měl ke mně velmi úzký vztah, blízký vztah, ale vlastně on se za to styděl, že jo. Já ty jsi to zjistila až teďko, když si třídila. Ano, takže vlastně jsme si to neřekli, že jo. A to tak bývá v životě. To tak bývá. Jak dlouho jsi to dělala? 3 roky. No a jaký je takový to oblíbený, diskutovaný téma, že jo, dcera velkého režiséra a velkého herce? Protekce. Protekce, anebo ten, to zajetí v toho dítěte, slavné osobnosti? Tak každý se ptá, že jo, no, každý s tím má taky problémy, ale zase popravdě řečeno, já nevím, jak je to jinak, že jo, vlastně, protože celý život žiju takhle, takže no nevím, ale... jestli by to bylo jindy lepší. No ne, a na druhou stranu, tak pan otec byl výrazná osobnost, že jo, takže ono to mohlo být tak někdy komplikace už právě proto, že... Byla, no taky s tím byly i takový léta, kdy to byla, a nechci si na to stěžovat, jo, ale... Ano, on jako... měl dokonce problémy, že jo, v roce 69 nebo kdy, a pak byl kvůli tomu... A tak on myslím, že to ani nebyla politická záležitost, teda, ale že to způsoboval svou povahou, že Svou povahou, no ale on svou povahu, ale svým celkem charakterním počínáním, pokud šel politiky. No ne, tak on vždycky si něco vyknul před závorku, jaký bude, a pak se tak choval, že jo, sveřepě. No dobře, a tak ty seš v Libeňském divadle, že jo, když jsi divadlo S.K. Neumanna. Ano, nyní Pod Palmovkou. Nyní Pod Palmovkou. Co divadlo, jak se změnilo za ty roky? No divadlo se změnilo hodně. Jo. Ale myslím, že ne vždy jakoby k dobrýmu. No a myslím, že trošku jak tak povrchní i ta televizní práce, ty různý seriály, tak vlastně povrchní i ta divadelní práce. Jo. Ty jako nejseš umělecky uspokojená, nebo bys si měla představu, že by to mělo být jinak? A ne, tak já docela jsem teď umělecky uspokojená. Seš ctěnou herečkou v divadle? Tak víš co, nikdy herec si nepřipadá, že je dost ctěnej, že hraje dost rolí, který by mohl hrát. Já myslím si, že traget chce hrát většinou komický role, teda většinou je to naopak, že ano, ten komik chce hrát ty tragické role. A co ty bys chtěla hrát? A já jsem naštěstí si nikdy nic jako nemyslela, že bych chtěla hrát. No tak něco bys asi chtěla hrát, jo? No tak babičku třeba. Ty bys chtěla hrát babičku? No tak už mám na to věk, tak jako... No ne, jsi říkala ty protipóly, tak proč bys chtěla hrát babičku? No tak třeba Barunku. Jo, Barunku babičce. Kateřina Macháčková.